Litoměřice se opět zapojí do projektu Města čtou. Poslední srpnový týden tak v parku Václav Havla vznikne nevšední čítárna pod širým nebem. Příznivci knih a literárních zážitků se navíc mohou těšit na pestrý celotýdenní program, kterému budou vévodit autorská čtení a soutěže pro děti. Knihovna K.H. Máchy vlastně se zapojila již druhým rokem do kooperativního projektu Města čtou. Je to projekt, kdy vlastně 14 severočeských knihoven propojilo svou činnost a v letních měsících nabízí čtení trošku jinak. A to například tak, že mám takovou čítárnu pod širým nebem, v Lounech třeba mě tu čítárnu přiblížili se čtenářům tak, že ji mají na koupališti a my zveme naše čtenáře a příznivce do parku Václava Havla, kdy od 21. srpna do 29. srpna bude vlastně připravena pro naše příznivce a čtenáře čítárna pod širým nebem. Jedná se o to, že tam bude veliký stan, budou tam knížky, časopisy, denní tisk, bude tam asi 20 sedacích vaků, které se dají rozložit vlastně po celém parku, budou tam houpací sítě, takže každý, kdo bude mít zájem a chviličku si zpestřit vlastně takový poslední prázdninový týden, tak může přijít a něco si u nás pěkného přečíst. Bude otevřeno od 10 do 18 hodin každý den. A v dopoledních hodinách mohou přijít třeba rodiče s dětmi nebo babička s vnoučátkem, mohou si tam projít knížky, číst si, dát si třeba dobrou kávu nebo zmrzlinu ve fér kavárně. A v odpoledních hodinách bude každý den připravený nějaký doprovodný program. Takže my zahajujeme 21. srpna. 15 hodin autorským odpolednem Renaty Štulcové, což je litoměřická spisovatelka, která vlastně představí zájemcům svou tvorbu, budou tam připraveny její knížky, budeme si povídat, prohlížet. A o víkendu potom bude zábavné dětské odpoledne od 14 hodin, přijede pohadlo a ne pohádkové divadlo, které představí kouzlířecí pohádku Pochodem ťap. A poté bude potom následovat takový tvořivý workshop, kde si děti budou moct něco vytvořit a odnést si potom na památku domů. A samozřejmě, že myslíme i na dospělé, takže od 17 hodin bude potom také swingové odpoledne a vystoupí veterán jazz band. Takže to bude takové příjemné zakončení sobotní. A takovou hudební máme i neděli, kde v 15 hodin vystoupí bluesman Rohypnol Mississippi Ausik. A vlastně touto akcí, touto koncertem zakončíme ve spolupráci s filmovým festivalem, tento festival víkendový, který tady bude probíhat taky celý víkend. Takže to bude takové hudební nedělní odpoledne. No a samozřejmě celý další týden jsou připraveny aktivity pro děti i pro dospělé. Budou tam různá autorská čtení, vystoupí třeba tvůrčí psaní spolek Lipen. V úterý bude potom Štěpánka Toutová se svými pověstmi Českého středohoří. Ve středu se mohou návštěvníci těšit na herečku Jitku Smutnou. A dále tady bude doprovázeno ještě spousta tvořivých, výtvarných a hudebních workshopů. V sobotu potom zakončíme takovým příjemným odpolednem pro děti i rodiče, protože budeme v parku, takže to bude takové květinové odpoledne, bude to o květinách, o bylinkách, různé kvízy, soutěže a takové zábavné odpoledne. Projekt Města čtou je financován Ministerstvem kultury a Ústeckým krajem a veškerý program i půjčování knih a tisku je pro příchozí zdarma. Akce se pochopitelně mohou zúčastnit také ti, kteří běžně nečtou a knihovnu nenavštěvují. Díky stanům bude čítárna v provozu za každého počasí. Kompletní program zájemci najdou na www.knihovnalitomerice.cz.